Pošto da su zaslukovne, hej tak. Počkej, tady by mohla být taky zaslukovna. Počkej, aspoň jo, no. To může i do boxu. Můžeš to dát do boxu. Hej, to by bylo super. Ahoj, Víško, čauky, Čabajíčko. Jak se budeš, Čabajko, prosím tě, mě vadí ti říkat Čabajko. Někdo tady včera vadil, že ne, to taky nevím. Kdo? Davide, kam to sdílíš, ty prase. Já jedině osobně za tvé krásné oči. Není problém. Zasilkovna. To budeš vědět, kde bydlím, ale to nevadí. Jak jde od tohle dávám adresu. Za 20 jsem tam. Nevadí, že mi říkáš Čabojko. Ale jak jsem Lucka. Aha, tak ahoj Lucinko, já ti budu říkat Lucinko, to je... Nevadí říkat Čabojko, já mám pochud na salám. Oči neříkej. Děkuji za sledování, není problém a já přijdu. Habibi, habibi, tadyny, včera jsem na to začala video, tak to pošli do zpráv. Jo, a může to být do boxu, tady je Zbox, může? Tak já ti to tady řeknu, třeba mě ještě někdo něco pošle. Zbox, Skalice nad Svitavou 35, piš si, Skalice nad Svitavou 35. Jdeme na pro to pivo, OK.